já jsem známý tím, že mám rád různé soutěže. Na výsledky v některých z nich se může být samozřejmě hejtman pyšný. Na výsledky některých jiných soutěží tak úplně ne. Takže samozřejmě nebudu zastírat, že mě tři místa z prvních pěti v soutěži o výtlu kroku příliš nepotěšily. Na druhou stranu je to určitě jeden z těch zdrojů, kde si můžeme jako správci krajského majetku brát trošku jako inspirace a zamyslet se nad tím, proč zrovna ty tři silnice ještě v tom výčtu těch neopravených máme. V tiskové zprávě máte vlastně podrobně popsány všechny ty tři úseky. Ta Semnovská Boskovská Luč se už naštěstí opravuje, ještě dřív, než se objevila v tom seznamu, protože byla v seznamu oprav na letošní roky. Obecně lze říct, že ty druhé dvě silnice se týkají Českolipska a takové té části, která směřuje z Libereckého kraje k sousedům na Kokořínsko, a ta byla opravdu dlouhodobě zanedbávána. Myslím, že kdokoliv se tam někdy vydá na nějaký výlet, tak musí potvrdit, že nejenom ty dvě silnice, které tam v tom seznamu jsou, ale i řada dalších vypadá velice, velice podobně. Vlastně v letošním roce už tam probíhají první dvě velkoplošné opravy směrem s Okem na Dubou přes Bladce, což je právě ten přístup hradu Houska. Tam se připravuje projektová dokumentace, jedna z těch právě, jak jsem dneska mluvil o těch 40 milionech, tak to je jedna z těch dokumentací, která by měla být připravena. A přiznám se, že tu jednu komunikaci jsme trochu včera celý den hledali, která to vlastně je, protože popravdě řečeno z Doxta 259 i směrem na Mimo, oni není úplně žádné vítězství. Tam se teda v letošním roce dva úseky taky budou opravovat v rámci oprav, které jsou už vysoutěženy. A samozřejmě pro mě je vítězství v této anketě především jaksi další impuls k tomu, abychom se snažili příští rok nevyhrát.